Martine. Popovídám si trošku o proti kandidátovi Miloše Zemana, o tom slušném člověku, profesoru Drahošovi. Takže první otázka. V souvislosti s profesorem Drahošem se hodně mluvilo o takzvané výzvě vědců. Byl měl podepsat, ty jsi taky vědec, dokonce jsi byl zaměstnanec akademie věd jako on. Jak jsi to tehdy vnímal a o co tam šlo? Já jsem pořád zaměstnanec akademie věd, na rozdíl od něj. Tak on to byl srpen 2015, to znamená krátce po tom, co vypukla migrační krize, a byla to vlastně přesně ta doba, kdy vznikl Blok proti islámu, kdy jsme pořádali první demonstrace, plánovali, co s tím uděláme, a prostě tady to islamofobní hnutí nějakým způsobem rostlo. Zároveň bylo léto, takže já jsem si o tom samozřejmě dověděl poslední, že jo. Ale byl jsem samozřejmě překvapen, nebo takhle, a o co tam šlo? Ona ta petice vyznívá tak jako vágně, ona vlastně neříká nic zlého, jenom že by se vědci měli více zajímat a že bychom neměli být xenofobní a tyhle jako věci, ale když si uvědomí člověk ten kontext, tu dobu, která se tehdy dělá, a podívá se na ty první podepsané, tak je věc naprosto, ale naprosto jasná. Zásadní totiž je, že v té první 15, řekněme, žádní extra super vědci, až na jednu nebo dvě výjimky, nejsou. A co je legrace, ty výjimky, třeba profesor Hořejší, jsou lidé, se kterými jsem se kvůli islámu předtím dostal do konfliktu. Ale pak tam jsou Sokol, že jo, ten známý chartista, Miller, rektor z Olomouce, Palouš, další známá figura, Grigar, který je sice populárně, ale vědu už dávno nedělá, Romancov, spíše politický analytik, paní profesorka Ilnerová, která už v podstatě byla v tu dobu, řekněme, stařička dáma. A tady v téhleté první lize je asi na čtvrtém řádku Jiří Drahoš, který byl tehdy vlastně předsedou nebo ředitelem celé Akademie věd. Že jo? A teď jako když tuhletu výzvu nebo tenhle ten text potom viděli, a pak je podstatné, že za tady touhletou skvadrou je 3500 dalších jmén. Jo. 3500 špičkových vědců u nás samozřejmě nežije a je zcela zjevné, že ti lidi, kteří tam jsou dále podepsáni, byli prostě doktorandi, studenti, asistenti, prostě kdo měl jakoby s vědou něco společného. Já jsem samozřejmě koukal na lidi ze svého oboru, protože mě to zajímalo, jak se k tomu postavili kolegové. A byl jsem strašně potěšen a můžu tady zodpovědně říct, že takové ty top špičky v ekologii nebo ekologických vědách, které lidi, kterých si vážím, tam prostě podepsaní nebyli, případně byli až někde prostě v druhé polovině, podepsali to zjevně v nějakém stádním efektu. Koukal jsem se na své bývalé studenty, protože člověk je zvědavý, nebo studenty, kolegy, tam to bylo tak půl na půl samozřejmě, ale samozřejmě nebyli mezi tou jako podepsanou špičkou. Dokonce někteří kolegové, o kterých vím, že nemají rádi moje politické názory úplně, třeba profesor Zrzavý, tam také podepsan nebyl. Takže tohle mě potěšilo. Na druhé straně ta atmosféra jinde musela být naprosto antichartovská. A měl jsem z toho prostě takový pocit, že je vytvářen tlak na chytré vzdělané lidi a že to byla taková ta a teď se prostě všichni vymezíme a ukážeme, jak si asi jsme skvělí a tak. Takže asi takhle. Další, co se mu vytýká, je takzvaná islámská konference, kterou měl pořádat. Sluníčkaři namítají, že tam nešlo jen o islám a už vůbec ne o chválu islámu. Nakonec konference se jmenovala Překonávání globálních hrozeb, posilování interkulturního dialogu, stability a míru. Co bys k tomu řekl? No, tu konferenci především pořádala pražská skupina velvyslanců Organizace islámské spolupráce. Účastnil se jí třeba ten turecký velvyslanec, kterého následně proklela Klára Samková. A byli tam prostě velvyslanci všech těchto jako nejšílenějších zemí. OIC je organizace, která ve své preambuli říká, že šária je nadřazena lidským právům dle OSN, to znamená, to jsou prostě velvyslanci šariátských států. A co je teď třeba jako si uvědomit? To bylo duben, to bylo půl roku po té slavné petici, že jo, proti strachu a lhostejnosti. A tam
A konalo se to v zasedací síni Akademie věd, to je takový velkolepý prostor na Národní 3 naproti Národnímu divadlu, tam, kde profesor Drahoš v tu dobu ředitoloval. A teď je třeba si uvědomit, že všelijakých mezinárodních konferencí na nejrůznější témata se v České republice konají možná desítky měsíčně. Od maličkých nějakých setkání až po prostě celosvětové kongresy těch největších hlav. Teď myslím na nejrůznější vědecká odborná témata. A propůjčit někomu tuhletu zasedací místnost, to se opravdu jako stává strašně, strašně málo kdy. Kdyby se u nás sešli, co já vím, nobelisti za lékařství, tak by možná měli problém se tam posadit. Jo? A najednou tam seděli v podstatě ve svatyni české vědy, dělenství velvyslanci. A když se potom podíváme, a další samozřejmě, když se podíváme, co to bylo za odborníky, jo? Tak já teď listuju sborníkem přednášek a tam vidíme instituce jako Aliance civilizací Turecko, Liga mohamedánských učenců, Maroko a podobně. A pak tam byli takzvaní odborníci z Českého orientálního ústavu Akademie věd České republiky. Což je ústav, kde sídlí ty slavná jména jako Ostranský, ti islamofilové, že jo? A je to ústav, který byl v rámci celé Akademie věd soustavně hodnocen jako nejhorší, nejméně výkonný, nejlemplovštější podle kritérií, které si Akademie věd za Drahoše sama ustanovila. Jo? Prostě představ si, že ten úplně nejhorší loser v nějaké práci nebo tak dostane prostě příležitost se vyšvinout nějak takhle prostě na nejvyšší úrovni a předtím právě tím propůjčením prostoru a sezením v předsednictvu tomu profesor Drahoš samozřejmě poskytl velikou sílu. A co se tam dělo? To je jednoduchý vysvětlit strašně dobře. Ty islámské špičky nejsou nějací pitomci, kteří uřezávají hlavy. Islámské špičky dělají přesně tohleto. To je takia, dawa, lakování islámu na růžovo, v podstatě získávání lidí, balamucení lidí, takže plná huba samozřejmě tolerance, překonávání globálních hrozeb, ale když se podíváme na ty abstrakty, tak se tam nemluví o útlaku křesťanů, nemluví o problémech, co já vím, jihoamerických indiánů, ale je to prostě islamofobie. Jedna z největších perel, která tam v tom sborníku je. Teroristické útoky v Paříži poskytly Maďarsku důvod, aby mohlo poskytnout azyl uprchlíkům na svém území a tak dále. To znamená nadávání na spojenecké země, zjevné lži jako náboženství, nejsou z principu násilná. Hovořil tam samozřejmě i nějaký pontifikální, to znamená papežský zástupce za katolíky a hovořil tam nějaký arcibiskup z Libanonu, ale my samozřejmě víme, že řekněme islámu ustupující křesťanští duchovní existují, víme to velmi dobře. Takže tahle ta naprosto šílená akce. No, dneska o tom dnešním dvěru na Brně je to všechny stejně jedno, co jako ten Drahoš, jako vlastně ví nebo neví, Je to samozřejmě jedno, ale je tam jedna naprosto zásadní věc. Dvakrát během poměrně krátké doby vystoupil proti islamofobii, v podstatě na podporu islámské migrace, a to zcela otevřeně na vysokých fórech. A teď je zkrátka otázka, proč to dělal? Je to Safra profesor přírodních věd. Je to člověk, který musí vlastnit nějaké základní logické myšlení a který alespoň čte noviny a setkává se s lidmi. Takže tady jsou jenom dvě možné hypotézy. Buď je ten člověk naprosto hloupý a absolutní fach idiot, který prostě nijak nepochytil, že s tím islámem je malinko problém, a nebo je koupenej. Dobře. Tak jo, díky. Ahoj.